Znáte ten pocit, kdy musíte něco vymyslet a nemáte absolutně žádný nápad? Tak něco takového zrovna teď prožívám já. Ahoj, tati. Ahoj, zlatíčko, doufám, že plně pracuješ. Lauro, ty to máš v sobě. Ani nevíš, jak rád bych tohle dělal, ale nemůžu, chápeš? Ty to zvládneš, Lauro, že jo, zlatíčko. No jasně, tati, díky. Hele, já se teď potřebuji soustředit, jo? Tak se měj, čau. Kdybych se třeba inspirovala u sebe? Dneska je krásný nebe. To ano. Nádherně modré. Jako moře. Máš rád moře? Od té doby, co jsem si uvědomil, že ryby používají moře jako záchod, tak už ho rád nemám. A co jinak v životě děláš? Vyrábím rakve. Špičkové rakve. Aha, To je zajímavý. To musí být docela depresivní, ne? To vůbec není depresivní. Mé dvě bývalé přítelkyně depresivní byly. Již jsem je ale pochoval. Marii v Mahagonové a Anu v Dubové. Víš, Lauro, chodit se mnou má jedno velké plus. Pokud čirou náhodou zemřeš, zaručí ti, že ti vyrovím rakev tvých snů. Ne, to radši ne. Co třeba? Šipečkovej horor. To fakt ne. Možná by to chtělo něco trochu vážnějšího.
Čus. Tak co ty, scénáristko? Prosím tě, ani mi nemluv. Já vůbec nevím, o čem mám psát. Absolutně nemám tucha. Já znám jednoho týpka, jo. On taky píše scénáře a... Jako mohl by ti nějaký střelit klidně. Bych tě na něj dal pak kontakt. Nevím, komu všemu bych měla poděkovat. No mě poděkuj, ne! Vy to je můj scénář! Ne, to asi ne, ale... Lauro, teď to máš v sobě. Ani nevíš, jak krát bych tohle dělal, ale nemůžu, chápeš? Ty to zvládneš, Lauro, že jo, zlatíčko. Ahoj, tati. Hele, já psát scénáře nebudu, nebaví mě to. A nebudu se hlásit na tu školu jenom proto, že ty jsi to vždycky chtěl. Budu dělat to, co baví mě. Promiň. I don't want you.